chce prožít ještě mnoho krásných okamžiků. Takhle bych si ten život představoval. Mohou však být... Lepší je na všechno zapomenout. Jeho poslední. Hele, tam je skálka. Tak co, budeme tady stát, nebo co bude? Když ono se to všechno stihnout nedá. A co kdybyste pro měnu tentokrát pozval mě? Faunovo velmi pozdní odpoledne. Ve středu v 18:00 na CS Filmu.